Letkov, custodati. Thank you.
Dobré. Hraniční zastávka tarifních zón. Příští zastávka Božkov. Máme jí to taky, asi máme jí to taky. Ale jako já nevím,
se tam budu tak hodně dělat, když přijede tak. Příští zastávka. Časková. Vedle sedle ty první kamarády, tam budou dvě sestry a ty vzadu jsou Davidkovi, ty já